ona vyrazila funa, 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 ven. Ta němá zvuková, němej zvukový formát je 1:1,33 a když se k tomuhle formátu pak přidala ta zvuková stopa, tak to bylo těch 19. Takže to se škrabnu tady na té podložce a tady ano, nahoře hlavy, na té emuzi. Tady u hlavy emuzi a tady u paty podklad. Teď na to můžete i takhle jako